A já vás tady mezi tím přivítám. Tak vítám všechny posluchače v treku 1 na konferenci OpenAlt, který je věnovaný vzdělávání dnes v sobotu. Chtěla bych tu přivítat i Miroslava Suchého, Sergeje Petrosiana a Lukáše Růžičku, kteří nám zde budou povídat o tom, jak psát moderní učebnice. A určitě vydržte až do konce, protože bude následovat i živé demo. Chtěla bych poprosit návštěvníky, aby případné dotazy směřovaly do chatu. Dostaneme se k ním na konci přednášky. A nyní už předávám slovo. Tak, ještě jednou vás vítám a pojďme si teda povědět jak něco o těch moderních učebnicích. A další slide. Tak. Učebnice, to je klasika. Všichni jsme s nimi vyrostli, všichni jsme nějaké učebnice měli ve škole, naše děti mají učebnice. Výhoda je, že učebnice mají nějakou trvanlivost a odolnost, dědíme to po předchozích žácích. Materia vydrží mnohdy desítky let. A teď tam měl být vpravo obrázek a není, což bude vadit na dalším slajdu. Tak, další slide. OK, učebnice, to je klasika. Jo. Všichni jsme je měli, jenomže dřív nebo později najdete narazíte na nějaký problém. Teď tady měl být vpravo obrázek, kde je v textu nějaký odkaz, odkaz, že další informace najdete na nějakým webu. Jenomže když na něj zavítáte, další slide, tak na tom webu zjistíte, že ta adresa neexistuje. Not found. Takových případů najdeme samozřejmě více. V IT je to asi nejmarkantnější, ale najdete to v geografických učebnicích, kde budou povídat o Svazu sovětských republik nebo o tom, že Velká Británie je členem Evropské unie. A ono se to prostě najednou změní. Najdete to ve fyzice, kde vám budou povídat, že poslední planeta sluneční soustavy je Pluto, což zase opět nějak jako neplatí. Takže prostě dřív nebo později se nějaký ty věci začnou měnit. Další slide. Jenže co s tím? Ono jako napsat klasickou učebnici jako není tak jednoduché. Může jako trvá to napsat i jeden rok, pokud a je to školní učebnice a chcete si to ověřit potom v provozu na nějakých pilotních školách, tak to ověřujete během školního roku, což vám zabere další rok. Takže ten jeden rok je takový minimum, spíš to jsou 2 nebo 3 roky, než něco napíšete. V momentě, kdy to napíšete a předáte to nakladatelství, tak to trvá taky jeden rok. Ono se to dá zkrátit, dejme tomu jako na měsíc nebo něco, ale není to hned. Normální kniha trvá tak přibližně rok. Což v informatice to je věčnost 2 roky. Během té doby se strašně moc změní. Píšete o nějaké službě a ta mezi tím přestane existovat. Ale pro ty jiné obory, jak už jsem zmínil, je to obdobné. Nemění se tam tak často, ale je to dost podobné. A další slide. Takže suma sumárum, v den vydání učebnice, kdy ji vydáme jako úplnou novinku, jsou ty informace už prakticky 2 roky staré. Minimálně. Co s tím? Další slide. V knižním průmyslu máme věc, která se nazývá errata, když se něco takhle změní, nebo se tam po výtisku najdou nějaké chyby, tak se vytiskly štítečky, ty se nalepily dozadu na desky, kde byly napsané třeba například tohle příklad z učebnice patologie, opravdový příklad, kde bylo na straně 509, se něco změnilo a současný stav je takový a takový. Na což typicky nepřijdete při čtení knížky, ale až poté, co jste ji dočetli, dneska je to ještě mnohem trošku horší, protože štítky už se nedělají, nakladatelství to, když to už udělají, tak to zveřejňují na svých webových stránkách, kam jako při čtení knížky už vůbec jako nedojdete. Další stránka. Samozřejmě, aby vůbec došlo k těm opravám v těch knížkách, tak proto musíte mít nějakou chuť, a tím myslím jako vy jako autor a jako nakladatelství. Což je zase problém, protože vy jako autor napíšete něco v nějakém formátu,
odešlete to do nakladatelství, to si to udělá ty změny, editace, korektury v jiném formátu, pak to odešlou do tiskárny, které si to zkonvertují do svého formátu vhodného pro DTP. A pokud něco máte opravit, tak vy jako autor si to uděláte ve svém formátu, řeknete to nakladatelství, který by si to mělo převést, udělat změnu ve svém formátu, protože znovu to převádět nebudou, a tiskárna zase ve svém. Takže někde po té cestě se ta chuť pro jakékoliv úpravy zcela rozhodně ztratí. O něco lepší je, pokud si to vydáte jako příručku online a vydáte to jako webovky nebo jako PDFko, ale i to nejsou zpravidla původní zdroje, protože v PDFku nikdo rozumnej jako rovnou nepíše. Jakékoliv korektury jsou ve formátu na straně 152 nahoře, v tom odstavečku to máte špatně napsaný a máte tam špatně spojku nebo něco takového. Samozřejmě u vás už to dávno není na straně 152, protože to třeba v tom Wordu nemáte vůbec ani formátovaný na stránky, takže se ty opravy zase blbě hledají, není to tak pohodlné a dřív nebo později tu chuť k opravám ztratíte. Pro moderní učebnici, podle mého, je důležité, aby byla velmi nízká bariéra pro opravy a úpravy. Další slide, prosím. Jaké další požadavky bychom mohli mít na moderní učebnici? Aby ta tvorba a publikování, aby šla dělat současně, aby to bylo propojené. Ideálně, aby učebnice byly dostupné všem a zdarma nebo za minimální poplatek. K tomu se ještě pak vrátím. Aby na vytváření učebnic mohlo spolupracovat větší množství nezávislých autorů, protože víc hlav víc ví, nebo dneska už docela moderní, abyste k tomu mohli vyzvat i vaše studenty, aby na to mohli spolupracovat. Aby obsah šlo měnit, přizpůsobovat a neustále vylepšovat a aby ten obsah šlo jednoduše převést do jiných formátů. Protože někdy to potřebujete jako PDF, někdy to potřebujete vytisknout, někdy to potřebujete jako prezentaci. Další slide. A tím, že na tom bude pracovat víc lidí, se z toho stává komunitní dílo, což má nějaké plusy, nějaké minusy. Ty plusy jsou, že jeden člověk všechno neobsáhne, takže máte k dispozici více lidí, je to rozhodně plus. Online přítomnost a aktuálnost má větší publikum, větší zásah a máte možnost, nebo vaši čtenáři mají možnost použít jenom část díla. Například, když píšete příručku o Scratchi, máte tam 13 kapitol, jenomže učitel o Scratchi bude povídat jenom 1-2 hodiny. Určitě nebude procházet vaši knihu od začátku do konce, protože na to v té škole nebude mít čas, takže si vytrhne jenom nějaký třeba pracovní listy a jenom jednu část. Komunitní dílo. Další slide. Negativa. Určitě tam jsou a to tím, že když to dáte takhle v šanc ven, tak nedostanete primárně autorské poplatky. Můžete získat ty peníze nějak jinak, zrovna před hodinkou o tom mluvil v další místnosti Honza Javorek, přes příspěvky, a Honza dokáže, že záleže, dá se s tímhle pracovat, ale rozhodně to je nějaký posun, nějaká změna, takže pro někoho to může být problém, když si tím chce přivydělávat. Neřekl bych, že se na tom dá vydělávat, ale přivydělávat určitě. Nezanedbatelný, co bych nepodceňoval, je, že to neukážete babičce nebo rodičům, protože když řeknete, já jsem napsal knihu, nebo slavná citace ze slavnostní sněženek, vy mě závidíte, protože jsem napsal slabikář. Takže to má určitě nějakou váhu, že jste napsali knížku, můžete to hezky ukázat, je to v té poličce, ale když řeknete takhle sousedům, jo, já jsem na webu napsal příručku, tak to přeci má o něco menší společenskou váhu, navzdory tomu, že vaši kolegové a odborná komunita to zřejmě ocení mnohem více. Další slide. Jak na to? Je mnoho možností a my tady spíš teď s kolegy vykopáváme možnost, abyste věděli, že ty možnosti jsou a ukážeme vám teď jenom jednu z těch mnoha možností. A s tímhle předávám slovo Sergejovi, který vám ukáže nějaký věci. Děkuji, Míro. Takže
Tak dneska ukážeme tu možnost přístupu k dokumentaci v myšlení DOCSIS Code. To je takové myšlení, ve kterém považujeme tu dokumentaci za normální kód, jak a budeme s ní pracovat, jak IT společnosti pracují s kódem. To má za sebou několik principů. První z kterých je, že budeme tu dokumentaci spravovat v Gitu například, anebo v nějakém systému ze správou verzí. To zase umožňuje, aby na projektu spolupracovalo víc lidí a můžou tam pracovat a asynchronní. To znamená, že lidi tam můžou pracovat každý, kdy má čas. Ta spolupráce potřebují kontrolu změn, kterou obyčejně ze začátku provádí autor, ale pak, když ta publikace stává populární, tak autor může delegovat tu kontrolu změn na své kolegy, další uživatele té dokumentace. To, že považujeme tu dokumentaci za kód, znamená taky, že můžeme přidávat nějakou automatizaci nějakých procesů. Například můžeme automaticky testovat dokumentace, například testovat odkazy, které jsou v dokumentaci, jestli jsou funkční, a taky testovat pravopis a tak dál, cokoliv dalšího. Taky můžeme automatizovat generování a publikace materiálu. To znamená, že když přijímáme, schvalujeme nějaké změny do té dokumentace, tak systém nám automaticky vygeneruje to a publikuje ten materiál například na web, na naši stránku. Potřebuje to ale psaní ve značkových jazycích, takových jak Markdown, ASCII doc, LaTeX a tak dál, namísto psaní v obyčejném Microsoft Office Wordu, který využuje formát takzvaný What you see is what you get. A dál vám povídám, co je ten Markdown a jak ten zapisuje. Tady jsem připravil příklad toho Markdownu a jak vypadá. To znamená, že ten Markdown píšeme v normálním textovém redaktoru. A tady probereme formát, že na kapitoly a odsazení kapitol takto ukazujeme křížkama. A můžeme přidávat tučné písmo a kurzivu pomocí hvězdiček. Můžeme přidávat kód a jiné takové formatování monospaceu pomocí apostrofu. Můžeme přidávat i seznamy, jak číslové, tak i seznamy odrážek. A taky ty seznamy můžou mít nějaké odsázení. A můžeme přidávat odkazy, které taky nám budou fungovat a hezky zobrazovat. Jsou i víc těch formátů. To jsou takové základy. A tak když máme ten náš materiál v textovém souboru, tak musíme to nějak pak převést do nějakého čitelného formátu. Tak k tomu použijeme nějaké speciální určité nástroje, jak jsou například Pandoc, MARP a Cramdown a jsou hodně dalších. Pomocí těchto nástrojů můžeme převést ten Markdown do formátu PDF, HTML a tak dále do jiných. Tato prezentaci
prezentace taky podporuje ty naše principy DOCSIS Code a ona je udělaná pomocí MARPu a MARP Actionu a je ten zdroj v tomto readme fileu na GitHubu a GitHub automaticky to publikuje ty slajdy a i na web. Takže teďka vám ukážu, jak to všechno funguje. Musím sdělit obrazovku. Ono to mně z nějakého důvodu nejde. A tu prezentaci sdílíš, nebo ta je odkud? Ta je z toho systému. Možná to je proto sdílím, protože sdílím prezentaci. Já potřebuju práva na sdílení obrazovky. Možná. To by mělo být vpravo dole takový ten čtvrtý čaplík vedle, vedle webkamery. Jo, ten vidím, ale on mi nic neudělá z nějakého důvodu. Možná musím refreshovat stránku. Jo, asi to zkusím a se vrátím. Jo, tak, teď už mi to jde. Super. Tak. A jdeme do terminálu. Takže teď mám takový soubor MD příklad. A toto je vlastně ten příklad, který jsem vám ukazoval. Příklad základu Markdown. Tak k konverzi do HTML můžeme použít Pandoc a tady ukážeme Pandoc a formát, ze kterého chceme převést v našem případě Markdown do HTML. Toto je file, toto je ten soubor a výchozí soubor. Enter a teď máme tady například .html. Zkusím to otevřít pomocí normálního browseru, třeba Firefoxu. A takhle to vidíme v našem browseru. Že celé to tučné písmo, kurziva, monospace, řadky, seznam odrážek a i ten link nám bude fungovat. Tak je to všechno hezké, funguje. Dále ukážu vám aj naši slajdy, které jsou tady v readme MD. Toto je zdroj těch slajdů. Tady nahoře jsou nějaké takové settings na tému slajdu. A ty slajdy taky jsou normální markdown, že každý další slajd ukazujeme dvěma křížkama. Můžeme vkladovat obrázky, jak je tu a tak dál. Tak dál. A ty slajdy jsou převedené pomocí MARPu. Tady třeba můžu přivést ten soubor readme do formátu PDF a musím taky přidat ten low local files setting, protože musí ten MARP číst obrázky, které jsou lokální a tím tomu to dovoluji. S tím Enter. Jo, je to hotovo. A taky zkusíme to samé převést do HTML. Jo, a pomocí Firefoxu můžu otevřít ten readme HTML.
tak ty slajdy jsou v HTMLu a stejně i vidím PDF, tak PDF taky vypadá úplně stejně jak HTML a stejně jak i ty slajdy, které vidíte v naše prezentace. Tak. To na chvíli zastavím. A co když Markdown pro moje ty účely nebude stačit? Za prvé jsou další flavors takzvané Markdownu, což je takové širší verze toho Markdownu, které stejně používá to samé rozšíření MD, ale přidává nějaké funkce. Ale nemění ten Markdown moc. Takže jsou i další jazyky, jak je například AsciiDoc. Ten je takový další značkový jazyk, který je mnohem sofistikovanější než ten Markdown. A může plnit množství dalších funkcí. Užívat třeba proměnné, inkludovat, přidávat obsah souboru do dalšího textu, do stávajícího textu, přidávat HTML poznámky a upozornění a automaticky vygenerovat obsah. Tak zase vám ukážu příklad takového, a to bude dokumentace The Foreman. To je takový projekt, který použije ten ASCII doktor pro své dokumentaci. Toto je ta cílová stránka. Tady jsou více verzí té dokumentace. Podíváme se na 3.0. Tady jsou více knih. A to je zajímavé, že ty různé knihy mohou používat stejný soubory mezi sebou. Podíváme se například do planning guide. Tak tady vidíme, že to je taková obrovská, docela, jak vidíte, obrovská kniha, která užívá kapitoly, kurziva, tady jsou odkazy, jsou tady obrázky. V levé straně vidíme obsah, nějaké definice. Tak jo, chtěl jsem vyhledat tabulku, tak tady je i tabulka, která není obrázek, to je normálně je vyrobená v tom ASCII docu. Takže je v tom hodně množství funkcí. A podíváme se taky do zdrojů té dokumentace. Takže toto je jejich cílová stránka na GitHubu. Ty guidy se nachází v adresáři guides. My jsme se dívali do toho planning guideu. Ono se dělá tak, že je master ad hoc soubor. Podíváme se na zdroj. Jo, ten je ten hlavní soubor, který do sebe přidává další soubory, například introduction, ad hoc a tak dále. To znamená, že my tu knihu můžeme rozdělit do více menších souborů, místo toho, aby mít jeden velký soubor. A podíváme se i do těch souborů. V topics jsme se viděli tam introduction.adhoc, tady jsou i další. A zase podíváme se na zdroj. Jo, tak tady ta je ta kniha v čistém ASCII doku. Užívá tady proměnné. Přidává další fajly. Je tu i nějaké kondice, jak to přidáváme. Jsou tu formát definicí a tak dále. Že vidíte, že to je mnohem sofistikovanější než ten čistý Markdown. Tak tímto svoje sdílení zastavím. Další slide, myslím, jsem už
kazel, jo, to je o tom Formanu. Tady jsem přidal ty odkazy, abyste na to mohli podívat aj sami. A tímto přidávám slovo Lukášovi. A děkuji, Sergej. A protože toto samozřejmě ve světě dokumentace funguje už nějaký ten pátek, tak proč to třeba nevyužít jakoby podobný princip pro tvorbu učebnic? Byť jestliže třeba člověk chce rozjet takový portál, jako má The Foreman, tak samozřejmě na to potřebuje určité znalosti a určité množství energie. A jak to udělat jednodušeji, lehčeji, rychleji, tak, aby jsme mohli s tím principem začít a pak se rozhodnout, jestli nám to vyhovuje a jestli třeba chceme jít někam dál. A to si ukážeme teď, kdy se pokusím vytvořit velmi maličkou, kratičkou učebnici na GitHubu a publikovat ji přes GitHub Pages. Podíváme se, jak se zakládá repozitář, jaké musíme učinit potřebné nastavení, jak můžeme editovat ten hlavní obsah a vygenerovat si ho na web, potom jak se můžeme podílet na vývoji, aniž bychom ten obsah na webu nějak měnili a jak potom ten vývoj sloučíme do hlavního obsahu a zase se vygeneruje ten obsah. Takže prezentaci už nebudeme potřebovat, já si nasdílím tady svou obrazovku. Tak měli byste vidět můj účet na GitHubu. Zatím nevidíme. Možná si musí prvně vypnout sdílení té prezentace, až potom nevím, jak si to rozjel Sergej tehdy. Aha, tak zkuste tak to vypnout, vypnul tu prezentaci. A zkus. A já to zkusím teď znovu teda. Vypadá to nadějně. Už vidíme tvoji obrazovku. Jo, super. Tak. Takže toto je můj účet na GitHubu. Tím se nebudeme zabývat, ale každý může si vytvořit svůj. Je to poměrně jednoduché a teď půjdeme už z hurta do jogurta. Takže proto, abychom mohli pracovat na té učebnici, si vytvoříme nový repozitář. To se dělá tlačítkem New na stránce repozitářů. Je to takové zelené tlačítko a vytváříme nový repozitář. Ten musí mít nějaké jméno. Samozřejmě říkám to proto, že možná mezi vámi jsou lidé, kteří nikdy GitHub neviděli. A tak mi to odpusťte. Ten musí mít nějaké jméno, například učebnice. A učebnice je dostupná, takže můžeme to takhle pojmenovat. Pokud by dostupná nebyla, museli bychom zvolit jiné jméno. A zde můžeme napsat nějaký krátký popis toho, co v tom repozitáři se nachází, takže třeba sdílená učebnice. A dále se rozhodneme, jestli repozitář bude veřejný nebo soukromý. Pokud by byl soukromý, tak nikdo ho vlastně nemůže najít a vaši případní spolupracovníci by museli být do něj pozváni. Pokud by byl veřejný, může každý ho najít a každý se do něj může dívat a může třeba přispět svou troškou do mlýna. A vy sami samozřejmě se pak rozhodnete, jestli takový příspěvek přijmete nebo nepřijmete. A tady potom ještě můžeme takzvaně inicializovat repozitář, to znamená, nahrajeme tam automaticky nějaké soubory, například gitignore nebo soubor s licencí, které teď nebudeme nějak diskutovat, ale vybereme si tady soubor readme, ze kterého se vlastně bude generovat ten obsah. A to je všechno, co potřebujeme a klikneme na zelené tlačítko zase Create Repository, vytvořit repozitář. Tak repozitář se nám právě vytvořil a vidíme, že tady máme nějaký ten readme.md a je tady to, co jsme si tam napsali, to znamená název repozitáře a ten popis a toho si zatím nebudeme všímat a
půjdeme na nastavení. Nastavení se provádí tady na té liště. Pokud to máte zvětšené tak jako já, tak některé ty možnosti jsou schovány v těch třech tečkách a nastavení je na kartě Settings. Zase teď jednotlivé jakoby settingy nás nezajímají, zajímá nás tady karta Pages. Pages je totiž karta pro publikování na webu pomocí GitHub Pages, což je vlastně taková služba GitHubu právě pro vytváření dokumentace. Zde vidíme záložku Zdroj. Zdroj je, odkud se bude ten obsah brát pro ten překlad. Takže já si tady vyberu a vyberu si z jaké větve. Větev je v podstatě nějaký obsah. Takže já si to vyberu z toho hlavního obsahu, který budu mít. A protože budu mít jenom dokumentaci, tak můžu klidně nechat, že se to bude brát přímo z toho kořenového adresáře. A uložím pomocí Save. V tuto chvíli ta stránka je připravena k publikování na HTTPS a tak dál, lomeno učebnice. Když na to kliknu, tak uvidíme, že už tady se vlastně obsah toho repozitáře objevil na webu. Tak. A zde si můžu ještě vybrat téma. Mně se líbí třeba ten Kaiman, ten je takový jako solidní, ale jinak GitHub nabízí prostě několik těch témat. A samozřejmě vy si můžete také jakoby to téma vytvořit potom vlastní. Takže když se mi líbí Kaiman, vyberu téma zase zeleným tlačítkem a v tuto chvíli se mi tady jakoby vložil do toho mého souboru README automaticky vygenerovaný obsah, který dává nějakou nápovědu, jak v podstatě začít s Markdownem. Ten já nebudu potřebovat, ale upozorním vás tady na zajímavé tlačítko a to je preview. Kdykoliv se podíváte tady na to preview, tak uvidíte že vlastně ten markdown přeložený do normálních jako písmen, do graficky snesitelné podoby a můžete si tak lehce zkontrolovat, že ta syntax, kterou píšete, je správně a že vlastně to vypadá tak, jak chcete, aby to vypadalo. A já tohle smažu, to nebudu potřebovat a začnu to psát vlastně úplně znovu, ten obsah. Sdílená učebnice, toto je naše první sdílená učebnice. Můžu se podívat na preview, vidím, že tady mám nadpis a text, tak jak jsem si to napsal. Tady dám commit changes, tak to commit znamená jakoby v podstatě uložit změny. A tady napíšu třeba start, abych věděl, kdy jsem začal. Pak si můžu vybrat, jestli chci jako uložit přímo do toho hlavního obsahu, anebo jestli chci vytvořit nový obsah, novou větev a začít jakoby vyvíjet odděleně. To zatím nechci, takže uložím zeleným tlačítkem. Tak, v tuto chvíli začal vzadu někde chroustat ten GitHub a začíná překládat tady tu moji učebnici na ten web, ale ono to bude nějakou chvíli ještě, a už to tam je. Takže vidíme, že máme to téma, které jsme si vybrali, máme ten název, který jsme si vybrali, a máme tady vlastně ten obsah, který jsme si vybrali. A představme si, že tady skutečně je nějaká učebnice, jsou tam nějaké kapitoly a my pracujeme na dalších nových kapitolách, ale ještě nemáme hotové. No a potřebujeme pracovat jakoby odděleně od toho, co je na tom webu. A potřebujeme tedy pracovat v jiné verzi, než v té, která se překládá. Jak to uděláme? Velmi jednoduše. Dám si editovat ten soubor. Tady mám ten obsah. A přidám tam nějaký text. Já jsem si tady proto připravil lorem ipsum generátor, takže
máme tady text a řekněme, že v tom textu chceme udělat nějaké změny, ještě, aby to nějak vypadalo. Tak. A tady třeba chceme, aby to vypadalo jako kód. A teď si zase dáme preview a vidíme, že to taky je. Takže text tam máme. Máme to tady tučné, jak jsme chtěli. Máme to tady skloněné, jak jsme chtěli. Jo, máme to tady vypsané jako kód. To se nám líbí, jsme spokojeni, takže přidáme na další commit, ale tentokrát dáme vytvořit novou větev a začít pull request. Takže nová větev bude nový obsah a navrhnu změny tlačítkem Propose Changes. Proč navrhnu? Protože zatím tyto změny se nikam neuložily. Takže teď já jsem si to, nebo takhle, oni se uložili do té nové větve a tady, i když to jako refreshnu, tak pořád zůstává ten starý obsah, který právě to chceme. A tento nový obsah máme teď jakoby připravený v té nové větvi a my založíme takzvaný pull request, neboli žádost o změnu. A tento pull request říká tomu správci té hlavní větve, že máme nějaký nový obsah, který chceme do té větve sloučit. V tuto chvíli máme tady taky nějakou jakoby statistiku. Vidíme, že obsah nový nemá žádné konflikty s tím starým obsahem, takže se může jakoby automaticky sloučit. A vidíme tady taky přehled commitů, to znamená, co všechno se tam do toho obsahu dostalo. A také se můžeme podívat zde na záložce Files Changed na to, co přesně se změnilo. Takže tady vidím, že se změnil soubor readme.md. A vidím, že tady je nějaká jakoby sdílená učebnice. To už jsme tam měli, to je bílé. A všechno, co je zelené, tak vlastně se přidalo. Takže vidíme, že se přidalo několik nových řádků plus tento text. Výhoda je ta, že nemusím procházet všechny soubory a hledat, kde se co změnilo, ale takhle mi to Git přesně ukazuje, GitHub. A já můžu tady třeba přidávat komentáře a můžu nějakým způsobem o tom diskutovat, o tom obsahu. A když jsme si to všechno jako vydiskutovali, tak se můžeme podívat zase sem a řekneme si ano, je to to, co chceme. Sloučíme tento nový obsah s tou hlavní větví. Sloučení proběhlo úspěšně, takže tu větev můžu teď už vymazat. A v tuto chvíli, když se podívám do toho kódu na tu větev, tak už vidím na tu hlavní větev, tak vidím, že už ten obsah se mi tady změnil, že to tedy všecko proběhlo výborně a také se můžu podívat, jestli v naší sdílené učebnici na webu už se to změnilo a skutečně se to změnilo. Takže takhle jednoduše můžu vlastně začít využívat pro své potřeby princip books as a code nebo docs as a code, jak to chceme nazvat, a můžu takto jakoby si zařídit vlastní sdílenou knihu. Takže ode mě je to všechno. Děkuji za pozornost a rád bych vás vyzval, pokud máte nějaké otázky, tak se klidně ptejte nebo posílejte chatu, do chatu. V chatu byly nějaké otázky, které už se částečně odpověděly, ale pro záznam je přečtu. Takže Gebu se tady ptá, podařilo se vám na GitHubu rozbíhat vzorce v ASCII-doc? Sergej odpovídal, tak nechám Sergej, ať to odpoví i pro záznam. Jo, my jsme tím nezabývali pro této prezentace, ale já jsem v tom ASCII docu pracoval hodně moc a všechno to mě fungovalo strašně dobře. I když jsem to užíval pro takové složitější věci,
které už dělali jsme nějakou programování v tom AskiDocu a užívali hodně proměnný, conditionals a tak. Ale to bylo v tom formánu pro psaní velkých guideů. Jo, Gebu tady ještě pak řeší, jestli že je to jenom pro Markdown, že v tom přes ty GitHub Pages, GitHub neumí všechny věci, jako třeba některý ty jako AskiDoc a Math, takže tam je to omezený. Určitě vám to třeba na začátku bude stačit, ale dřív nebo později z toho vyrostete, takže ty konverze je pak jako lepší si dělat sám a nahrávat si ty PDFka nebo HTML na své stránky sám, ale na začátek to zcela určitě bude stačit. Někdo další dotazy? Když tak pište do chatu. Jinak my tady budeme se vyskytovat celý víkend různě po místnostech, anebo kdybyste měli později dotaz na nás, tak nám klidně napište soukromně, kdybyste si chtěli udělat nějakou takovou učebnici samotný a někde se zasekli, tak nám klidně řekněte a zkusíme vám poradit. Super. Já děkuju moc krát za prezentaci. Vypadá to, že zatím dotazy nejsou další. A vidím, že i pro ty, kteří se budou koukat ze záznamu, tak jsou na vás kontakty v rámci anotace na stránkách OpenAltu v programu. Takže když tak případně můžete tady naše přednášející kontaktovat i tam. Já vám moc krát děkuji za to, že jste s náma tady sdíleli vaši iniciativu. Mně to přijde hrozně zajímavý. Navíc jako v současné době, kdy všechny ty obory jdou tak raketově dopředu, že fakt jako, že vydáte učebnice, už je stará, jak jste řekli. Takže děkuji, že jste se s náma podělili. Přeju hezký den, užijte si konferenci a snad zase někdy. Jo. My taky děkujeme. Ahoj. Děkuji všem. Čau.